My jsme začali dobře, celý to utkání, vedli jsme 1-0, ale zase naší nedisciplinovaností a takovou tou neskušeností jsme ten zápas nedovedli tam, kam jsme chtěli. My jsme se vyhli těm sestupovým vodám a Kladno nás přehrálo, pak byl lepší. Co se týká těch pětiminutových trestů, tam u Melky si myslím, že tam byl souboj u mantinelu, byl tam úder na hlavu, takže tam je přemotivovanost a on zaplatil, byl už od začátku takový hodně přemotivovaný, takže to, co pak předved po zápase, tak k tomu nemám co dodat. To si myslím, že z toho vyvodíme nějaké důsledky. Já si myslím, že jsme očekávali ten průběh, my jsme čekali živelného soupeře, což se dneska potvrdilo, oni dobře bruslej. Samozřejmě jsou v tom nepříjemný, protože chodí hodně do risku, nevím, jestli to je tím, že nemají co ztratit už v podstatě a jenom získat. Takže hráli uvolněně, ten pohyb nám dělal velký problém. Samozřejmě v tom průběhu jsme šli naproti, protože nám byly nabídnuty v první třetině asi 3 nebo 4 přesilovky, 1-5-3 a bohužel jsme neskorovali a ne z ojedinělý, ale z takový z našeho polovinacinej gol jsme inkasovali a tím jsme se dostali do trošičku křeče. Myslím si, že z toho jsme se dostali tím, když dal Zdenda Bahenský ten druhý gol, který pro nás byl hrozně důležitý a trošku ne, že by nás uklidnil, ale trochu toho klidu na ty naše hokejky přinesl a třetí třetina si myslím, že byla v naší režii.